Nenechte si ujít kompletně zrekonstruovaný a moderně vybavený byt o velikosti 80 metrů čtverečních v klidné části Koryčan v části Lískovec. Byt najdeme ve druhém nadzemním podlaží dvojdomu s celkem 8 bytovými jednotkami, je situován na severním cípu obce, což zajišťuje klid a pohodu blízkých chřibských lesů. Výhody místa jsou zjevné. Parkování přímo u domu, protože za domem máte krytý dvůr, dokonce s travnatým posezením. Dobrý den, dámy a pánové, dnes z Koryčan. Jsme na úpatí chřibských lesů, asi 11 km od Kyjova, a chci vám ukázat zrekonstruovaný byt. Když se řekne rekonstrukce, dobře, ale toto je opravdu rekonstrukce. Již od vstupu do chodby si všimnete citlivě voleného barevného provedení stěn, stropů a podlah. V místnostech je zrekonstruováno topení, elektroinstalace a jsou zde nové vinylové podlahy. Ve snížených stropech jsou zabudována nová moderní světla. Vybouráním příčky mezi kuchyní a obývacím pokojem vznikl úžasný otevřený prostor. V kuchyni potrhují atmosféru domova trámy na stropě, dřevěné doplňky a v obýváku dřevěná ozdobná stěna. Velký prostor, hodně oken, velké balkonové dveře a orientace na jih prosvětlí tyto místnosti. Všechny obvodové stěny byly zevnitř dodatečně zatepleny, takže již teď budete mít ve všech místnostech skvělou tepelnou pohodu. Prohlédli jste si fotografie, prošli jste si matterport, určitě jste velmi detailně prostudovali i půdorys. Teď už zbývá jenom jediné, setkat se tady v Koryčanech. Těším se na prohlídku. Petr Kratochvíl.